Toto video je určené všem lidem, kteří v práci převážně sedí. Případně lidem, kteří jsou v práci tak dlouho, že tam i leží. Jak si vybrat kancelářskou židli nebo křeslo? Špatný výběr kancelářské židle znamená, že dříve nebo později odejdete k lékaři s bolavými zády, bolestí obratlů, namoženou krční páteří, trapezovými svaly nebo s migrénou. Vaší práci za vás bude muset dělat někdo jiný. A pokud i on špatně sedí, celý problém se násobí a to může celé firmě značně komplikovat život. Výběr správné židle vede ke správnému sezení a předchází tak popsaným zdravotním problémům. Jak si tedy vybrat správnou židli? Nejdříve bychom se měli na židli posadit a uvědomit si, kolik hodin denně na židli prosedíme a pro jakou váhovou kategorii židli hledáme. Zapamatujte si další kritéria pro výběr židle, jako je její nastavitelnost, aby se židle přizpůsobila různým typům postav, její opora těla pro menší pocit únavy při dlouhé práci a samozřejmě pohodlí, které vám židle musí poskytnout. Každá kvalitní kancelářská židle by měla umožňovat dynamické sezení, které zajišťuje synchronní mechanismus. Když se opřete, opěradlo se sklápí dozadu a sedák se mírně naklápí. Vy tak ulevíte bederní páteři, pánev a svaly jsou neustále v pohybu. Důležité je nastavení bederní části opěrky, která by měla být řešena tak, aby dostatečně podepřela horní oblast pánve a aby bylo alespoň částečně zachováno bederní prohnutí páteře. Pokud je správně řešena, podporuje vzpřímené držení těla a tvoří tak vnější páteř a snižuje náročnost na vlastní páteř uživatele. Opěradlo by mělo být nastavitelné tak, aby byla vyplněná bederní část vašich zad. Můžete nastavit správnou sílu protiváhy podle vaší hmotnosti tak, aby vás opěradlo vracelo do optimální polohy sezení. Správné řešení hloubky sedací plochy má na jedné straně zabránit stlačení podkolení oblasti a na druhé straně umožnit využití opěradla. Sedák by měl být tak vysunutý, abychom měli mezi jeho přední částí a vnitřkem našeho koleního kloubu asi 3 cm. Nezapomeňte, že na stejném křesle může sedět drobná dáma s výškou 150 cm i urostlý muž s výškou přes 190 cm. Výška sedáku by měla být nastavitelná v maximálním rozsahu. Nastavuje se zpravidla boční pákou. Kolena by měla být trochu níž než boky. Výška sedací plochy by měla být přibližně o 2 až 4 cm nižší než úroveň podkolení rýhy. Obecně platí, čím větší a lépe tvarovaný sedák, tím více pohodlí. Přední hrana sedadla by měla být zaoblena a dobře čalouněna, aby nedocházelo k tlaku na spodní část stehen. Ergonomické sezení podporuje i kvalitní čalounění sedáku, které je prodyšné pro vodní páry a je vyrobeno z paměťové studené pěny. Síťované opěradlo je hygieničtější než textilní. V létě určitě lépe klimatizuje dotykové plochy lidského těla. Opěrka hlavy je důležitá část židle pro uvolnění krční páteře. Nastavuje se buď nahoru dolů s ohledem na velikost postavy, nebo dopředu dozadu s ohledem na způsob sezení. Nesprávné nastavení opěrky může vést k bolestem hlavy. Područky poskytují oporu rukám a ulevují tak nejen svalům paží, ale také svalům na ramenou a vší a ulehčují vstávání ze židle. Ruce při sezení by měly svírat pravý úhel. Měly by rovněž umožňovat nastavení, které dovolí židli zasunout pod stůl.